Vicepremiér Marian Jurečka čelí dalšímu nařčení. Poté, co ho včera bývalý ředitel Úřadu práce České republiky obvinil z pokusu ho uplatit, dnes na něj v médiích zaútočil znovu. Ministr Jurečka mu prý mluvil do toho, jaké lidi má dosadit na Úřad práce. Premiér Fiala za ministrem stojí a věří mu, že postupoval podle zákona. Ve čtvrtek nahrávka, v pátek rozhovor. Odvolaný šéf Úřadu práce Viktor Najmon si v Mladé frontě dnes stojí za tím, že ho ministr práce Marian Jurečka vydíral. Taky prý chtěl, aby na úřad dosadil některé lidi. Já jsem s nimi měl problém, protože jsme v tu chvíli šetřili šikanu v Liberci. Třeba i na to bychom se bývalého ředitele chtěli zeptat. Na dotazy ale neodpovídá. Podle našich informací by měl bydlet tady, ale doma nebyl k zastižení. Toto nám vzkázala Jurečkova mluvčí. Ať pan Najmon předloží důkazy nebo přestane lhát. I toto nařčení odmítáme. Není to vůbec téma. Jurečkovi se nelíbilo, jak Najmon úřad práce řídil. Ten si ho nahrál, když mu údajně nabízel jakési odstupné. Nahrávku se pak snažil dostat do médií, třeba i do Hospodářských novin. Pan Najmon přijel za redaktorkou dokonce ve svém volném čase nějak k ní a měl zájem velký na tom, aby to vyšlo. U nás byl ten problém, že jsme obslovili nevím kolik právníků, vlastně se všichni zhodovali na tom, že to vlastně není nic jako úplně nestandardního. Všechno začalo tím, že Najmon podle Jurečky nezvládal problémy na úřadech práce. Lidé měsíce čekali na vyplacení dávek. Já, kdybych byl na jeho místě, tak pana Najmona vyrazím první den, co jsem na úřadě. Tady nejde o to, že byl odvolán pan ředitel. Tady jde o to, jakým způsobem byl odvolán. Že mu byl nabídnut zlatý padák. Vy mi chcete říct, že toto je ustanoveno v zákoně. Jurečka tvrdí, že postupoval podle zákona. Případu se ujala Národní centrála proti organizovanému zločinu. A jestli policie zjistí, že Marian Jurečka porušil zákon, tak bude muset odejít a my samozřejmě mě na to budeme tlačit. Pokud by Marian Jurečka skončil, byla by v ohrožení celá vláda Petra Fialy. Jurečka je totiž předsedou důležité koaliční strany. Bez lidovců by vláda neměla dostatečný počet hlasů. Šéfka koaliční TOP 09 Markéta Pekarová Adamová ale v Koreji dala najevo, že vláda kvůli Jurečkově nahrávce v ohrožení není. Je zajímavé, jak vždycky hledáte symboliku v té černé barově, tam jako kde vůbec není. Myslím, že mezi zaměstnancem, zaměstnavatelem běžně dochází k tomu, že se dohoduje na podmínkách jeho odchodu. Já to nepovažuji za vyhrožování, já to považuji za součást té dohody. Stihl jsem si přečíst ten článek, ale nejenom to, stihl jsem si i přečíst to, co říkal Marian Jurečka. Je také přesvědčen o tom, že postupoval zcela v souladu se služebním zákonem a já nemám žádný důvod tomu nevěřit. Monika Beránková a Sabina Dračková, CNN Prima News. Každopádně se z kauzy Mariana Jurečky stal další spor mezi vládou a opozicí. V našem vysílání se na tom, zda jeho chování bylo správné, nedokázal shodnout Jurečkův kolega z poslaneckého klubu Michael Kohajda s poslancem z hnutí ANO Patrikem Nacherem. Jestli se teď bavíme o tom, jestli byl na něho příliš hodný nebo příliš zlý, to já jako nebudu posuzovat, já jsem u toho jednání nebyl. Důležité je, že ten vrcholný manažer a velmi dobře placený manažer prostě nefungoval a my jsme to museli změnit. Ten samotný akt té nabídky těch peněz navíc spochybňuje to, že půl roku nepracoval. Když jste ve státní nebo obecně ve veřejné správě, tak už tam v tomhle máte trochu svázané ruce, protože to dáváte z cizího, dává to z peněz daňových poplatníků.